And the bass keeps running, running, and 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 in this context, there's no disrespect, so when I bust my... Televize Očko otevřela nový Music Club. Na zahajovací party vystoupil i Martin Kocián. Tentokrát však odhodil nálepku lunetiku a pustil se do rapování. Tak tenhle ten můj projekt jako už není nový, to je asi tak 2 roky stará záležitost, ale mám 12 skladeb, který jsem si napsal ještě v Jirsku texty a pak když jsem přišel do Čech, tak jsem si s Honzou Šmejkalem, moc šikovným klukem, na to udělal muziku a de facto je to, není to ani nový, jako je to prostě písničky, který prostě napíše nějaký interpret, Miller, Hapka, jako děkuji, že se mezi ně hlásím, to je strašný, nebo kdokoliv jiný, tak má prostě skladbu. A buď je ta skladba dobrá a s tou skladbou pak někde jako účinkuje, já třeba za 20 let si myslím, že můžu s tou skladbou někde účinkovat. Pro všichni, vzpomeňte si na to, že v tom panáku občas byli lidi, který nemusíte, a tady ta písnička je přesně o tom. Po schodoch, jde na to. Yeah, ha. Come on, volume nahoru. Yeah. Vidím bandu Poláků, Čonkové vegetí, na prvním patře, jejich tu jako bylek a říkají si bratře, šukali prej ve stráze, nějaký dopis o bátře. No je to rap, no. Jako rap mě baví prostě. Je tam, jsou to básně, jsou to prostě rýmy a to mě baví. Mám rád všechno, jakoby muziku, jako mám rád rockový koncert, teďko mám lístky na Depešáky, byl jsem na Manny Mansonovi, mám rád hip-hop, mám rád house, jako kde je dobrá atmosféra, tak tam se dokážu jakoby vplout, zapustit kořen. No tak většinou chodíme s holkama teda tancovat, protože si to chceme pořádně užít. Jak tady v Praze, tak u mě, já jsem z Chomutova, tak v Chomutově, ale určitě tančíme. Tak o kluby ani až tak úplně jakoby nejde, jde spíš o tu společnost, která s tebou jakoby prožívá tu parvu, ale zase na druhou stranu třeba tohle se Očko vyloženě, nebo různý Sasazum, nebo prostě to jsou takový ty velký kluby, kde člověk se i ztratí, zároveň se tam zapaří, skvěle zatancuje, dobrá hudba je hrozně důležitá. Tak já většinou spíš jakoby mám radši takový to aktivnější jakoby paření, co znamená tancovat, bavit se, lítat prostě a tak nějak jakoby všechno, co k tomu patří. Co bych popřál, tak hlavně velkou návštěvnost, to je asi nejdůležitější a každopádně ten klub by měl být vždycky hlavně originální, aby vůbec jakoby tu klientelu udržel, protože si ji většinou lehce získává, ale potom jakoby hrozně rychle to ztrácí. Přeju, aby tady byla pohoda a šťastný a spokojený lidi, takový to kliše, že jo? To je jasný, aby sem chodilo strašně moc lidí a hlavně, aby se tady pořádně bavili a určitě se na nás přijďte podívat, budeme tady všichni moderátoři z Očka, takže budu jenom ráda, když přijdou.